Vás tady všechny vítám na třetím dnu Dnech antikapitalismu a mám tu čest vám představit Honzu Majíčka, což je člen Socialistické solidarity, doktorant na Univerzitě Palackého a v Olomouci? Ne. Ústav polit, tak vidíte, tak jsem zrovna popletá, Ústav politologie. Filozofické fakulty a v neposlední řadě je to aktivista. Tak a ten nám dneska přiblíží život, mnohdy svízelný život Rozy Lucemburkové. Zároveň ukáže, jaká to byla bojovnice, rebelka, jaké byly její stěžejní myšlenky a jak je dokázala mnohdy na proti tomu, jaký proti ní byl osud jako nepříznivý, tak jak je dokázala prosadit. Takže já teďka přidám slovo Honzovi. Děkuji moc. A mluvit o Roze Lucemburkové je vždycky velká výzva a je to taky velká čest, protože v její osobě se vlastně spojuje velký teoretický vhled a zároveň velká osobní odvaha. A když si představíte den, který není takhle slunečný, ale vlastně se víc podobná tomu dnu, který jsme měli včera, zataženo pošmourno. A ten den je 15. leden 1919, tak v Berlíně v ten den vyvádějí z hotelu Eden a dvě postavy. A vojáci, ozbrojená stráž je nakládá do automobilu, který odjíždí pryč. A po několika stovkách metrů tohle auto zastavuje a muže a ozbrojená eskorta odvádí pryč někam za roh, ozve se výstřel. Žena se otočí a vidí, jak jeden z ozbrojenců, který sedí s ní v autě, se napřehábí, udeřil pistolí a ona stačí vykřiknout, nedělej to. Ale ránu dostane, omdlí a je vhozená do kanálu, který protíkají Berlínem a ve kterých teče řeka Spreva. O 4 měsíce později pak tělo této ženy je vyloveno a mrtvola je identifikována jako Roza Lucemburková. Tak to je úplný konec života Rozy Lucemburkové, ale jak vidíte, není úplně optimistický. Nicméně, Roza Lucemburková, která se narodila 5. března 1871 v polském městečku Zámošť jako nejmladší z pěti dětí do relativně dobře situované židovské rodiny a byla, jak už bylo řečeno, rebel úplně od začátku. Už v 16 letech se přidala k revolučnímu hnutí a vstoupila do organizace, která se jmenovala Proletariát. Ta strana byla založena v roce 1882, to znamená přesně 16 let předtím, než vznikla v Rusku sociální demokracie. Od počátku byl proletariát ve svých principech i programových východiscích vlastně daleko napřed a když bychom srovnávali v té době úroveň toho revolučního hnutí v tom, co byla ta polská část, kterou okupovalo carské Rusko a v samotném Rusku, tak byl mnohem dál. Jo? Zatímco v carském Rusku té doby se revoluční aktivity omezují na jako akty individuálního terorismu, sice hrdinných, ale často osamělých intelektuálů, kteří útočí na carské ministry nebo na představitele carského režimu, tak proletariát vede tisíce a tisíce dělníků do stávek. V roce 1886 je ale proletariát téměř, jako organizace téměř zničen velkou vlnou represe. A řada z jeho představitelů je popravená, stovky jsou nuceni emigrovat. Po této vlně represí vlastně z toho relativně masového hnutí zůstanou jenom ostrůvky, kroužky osamělých revolucionářů a k jednou z nich se právě Roza Lucemburková přidává. Její aktivita ale samozřejmě nezůstane bez povšimnutí carské policie a Roza Lucemburková je nucena opustit území
a emigruje do Švýcarska v roce 1889. A z logických důvodů, protože jí všichni nabádají, že se svým talentem je mnohem prospěšnější věci revoluce v zahraničí, kde bude mimo vězení, než kdyby seděla ve vězení. Odchází do Curychu a tam se věnuje svému dalšímu vzdělávání. Na Curychské univerzitě studuje přírodní vědy, matematiku, ekonomii. V roce 1898 pak získává doktorát, to je to vlastně taková jako výjimečná událost, protože nebylo tehdy tolik žen, které by dosáhly tak vysokého vzdělání. Curych v té době je samozřejmě také centrum polské a ruské emigrace. Spousta polských a ruských revolucionářů se tam schází a diskutují svoje myšlenky a plány na to, jak změnit situaci ve svých zemích. V Paříži v té době mezi okruhem dalších polských emigrantů vznikají noviny Zpráva Robotniča, které se stane orgánem nebo hlavním tiskovým orgánem právě socialistického hnutí v Polsku a Roza Luxemburgová je jedna z hlavních organizátorek a redaktorek tady tohodle tištěného periodika. V roce 1894 vzniká nová organizace, která se jmenuje Sociální demokracie Království Polska a Litvy a stává se hlavní nositelkou socialistického hnutí na území Polska. Roza Luxemburgová je zvolena do vedení tady téhle organizace a vlastně jim zůstane až do konce života. Nikdy vlastně neopustí tu polskou část svého života, to znamená vždy je aktivní jak v Německu, tak i v Polsku. Jako relativně mladá aktivistka, revolucionářka se dostává do poměrně vysokých pater tehdejší socialistické politiky a je dokonce jednou z delegátek na sjezdu socialistické internacionály v roce 96, kde velmi vehementně obhajuje internacionalistické stanovisko a vlastně proti druhému polskému uskupení, které je také členem té socialistické internacionály, polské socialistické straně, odmítá se zabývat požadavky na polskou nezávislost, protože v polské slabé buržoazii a sice silnějšímu, ale o to reakčnější šlechtě vlastně vidí jenom prodlouženou moc na udržení kapitalismu. Luxemburgová vlastně opírá tu svoji pozici o první takovou hlubší stať, kterou napsala, a to je Průmyslový rozvoj Polska, ve kterém právě otevřeně kritizuje ten nediferencovaný přístup k národnostní otázce a říká, ta ortodoxie socialistické internacionály byla taková, že se podporuje právo národu na sebeurčení. A nicméně Roza Luxemburgová říká, že to musíme vždycky číst v nějakém konkrétním kontextu. Protože Polsko, jak říká, Polsko je připoutáno k Rusku okovy ze zlata. To znamená zájmy šlechty a buržoazie tehdejší polské jsou spojeny s carským režimem, který chrání a vlastně velký odbyt průmyslových produktů a dalších produktů z území Polska je vlastně směřován do té centrální části Ruska. Ta její ostrá kritika, která šla jak proti ortodoxy, která byla považována za neproblematickou, tak proti některým představitelům socialistické strany polské, tak vedla dokonce k tomu, že byla obviňována z toho, že je ruskou agentkou. Není schopná přijmout vlastně to, co přesně my všichni víme. Když se Roza Luxemburgová takhle vehementně a velmi, velmi silně prosazuje, tak samozřejmě se to neděje samo od sebe. Ona už tou dobou přesidluje do Německa a do Berlína, kde se stává členkou SPD, sociálně demokratické strany Německa. A SPD té doby je obrovskou stranou. A má přes milion členů, má spoustu podpůrných organizací, její členové a
představitelé jsou aktivní v odborových organizacích, ve vzdělávacích spolcích, v různých kulturních organizacích. To znamená, SPD je opravdu takovou masovou stranou, která stělesňuje ty ambice nastupujícího proletariátu k společenské změně. Vydává desítky novin, teoretických časopisů, různých kulturních periodik. A mezi největšími, samozřejmě nejznámějšími, je pak teoretický magazín Die Neue Zeit. A Karel Kautský, který ho rediguje, tak se mu tak humorně trošku přezdívá papež socialismu. To je prostě nespochybnitelná autorita tehdejší doby. To, co zažívala sociální demokracie německá v té době, a ten její postupný nárůst, nabírání nových členů, postupné zvyšování počtu lidí, kteří pro ní hlasovali, tak se odráží vlastně i v chápání toho, jak by socialistická revoluce mohla vypadat. A dochází u představitelů SPD k revizi některých předpokladů, které měli Marx s Engelsem. A představitelem tohodle revizionistického, jak se tomu říká, revizionistického křídla, je Eduard Bernstein. Eduard Bernstein ve svém hlavním polemickém díle Předpoklady socialismu a úkoly sociální demokracie z roku 1899 říká, že sociální demokracie už není revoluční stranou, ale je stranou demokratické socialistické reformy. Oproti Marxovi a vlastně dosavadnímu marxismu, a mimochodem i proti Kautskému té doby, říká, že kapitalismus ty rozpory postupně nivelizuje, postupně se ty rozpory uvnitř toho systému zmenšují a kapitalismus je krotí. Tím, jak vznikají družstva, tím, jak stále víc dělníků hlasuje pro sociální demokracie, tím, jak je víc a víc zaváděna sociální legislativa, tak se ty rozpory umenšují a dochází k přizpůsobování kapitalismu. Rosa Luxemburgová naproti tomu říká, že to, že jsme dlouhou dobu už neviděli žádnou velkou krizi, ještě neznamená, že by se kapitalismus těch krizí a toho zostřování sociálního konfliktu úplně zbavil. Naopak říká, že právě to, co my vidíme dneska, jako rozvoj monopolu, kapitalistického monopolu, to znamená tenkrát kartely a trusty a finanční instituce, jsou nástroje, kterými se ta krize, budoucí krize ještě zhorší a bude mnohem hlubší. Ve svojí slavné práci Sociální reforma nebo Sociální revoluce Luxemburgová píše. Celku je tedy i kartel jako úvěr jen určitým obdobím vývoje, které jen ještě více rozvracejí kapitalistické hospodářství, uplatňují jeho rozpory a stupňují je. Zesiluje se rozpor mezi způsobem výroby a způsobem směny tím, že ženou na ostří nože výrobce a spotřebitele, jak jsme toho svědky hlavně ve Spojených státech. Mimo to zesiluje rozpor mezi způsobem výroby a způsobem přivlastňování si výdělku práce tím, že užívají proti dělnictvu nejbrutálnější přesily organizovaného kapitálu a takže jenom protiklady mezi kapitálem a prací do krajnosti. Konečně zostřují i protiklad mezinárodního kapitalistického světového hospodářství a nacionálního kapitalistického státu. Nesou sebou všeobecnou celní válku a tak ženou na ostří nože spory mezi jednotlivými kapitalistickými státy. Když se zamyslíme nad těmahle citátama, tak tam vlastně vidíme odrazy dnešních rozporů, tak jak je známe. Na jedné straně, když se podíváte na nadnárodní korporace s jejich obrovskou silou a proti ním odborové organizace, které bojují na národní úrovni a jsou často vystavováni tlaku, že pokud budete bojovat za svoje mzdy, tak my se přesuneme někde jinde. Jo? Na jedné straně nejbrutálnější síla organizovaného kapitálu, a na druhé straně tedy organizovaná práce. Vyostřování v podobě celních válek, že? Ne nadarmo je Evropská unie mírový projekt právě proto, že odstranila hranice pro kapitál a kapitál může na evropském území tak krásně proudit. To znamená, tyhle ty vhledy nacházíme už vlastně před více jak 100 lety a my dneska žijeme v něčem, co je aplikací tady těch vhledů. Jak už jsem zmínil, tak ten hlavní, nebo ten nejdůležitější Bernsteinův argument proti
tomu, že kapitalismus spěje k těm krizím a je nevyhnutelně spjat s těmi krizemi, byl v tom, že už dlouho žádná nebyla. Už od roku 1873, více než 20 let, jak píše v té době Bernstein, jsme neviděli hlubokou kapitalistickou krizi. Jenže Luxemburgová říká, nezáleží na tom, že už dlouho žádná nebyla. Když se podíváme na hlubinnou strukturu kapitalistického hospodářství, tak přece není důležité, jestli se krize opakují 5, 10 let nebo 28 let, ale že vznikají příčiny a předpoklady pro vyostřování těch těle krizí, které nutně jednou přijdou. A dále dodává, že názor, že kapitalistická výroba se může přizpůsobit změně, předpokládá, že buď bude neomezený světový trh, anebo naopak, že vzrůst výrobních sil zarazí, no, přestane a překoná chránice trhu. První je fyzicky nemožné a druhému brání nepřetržitý vývoj techniky, který vyvolává nové a nové výrobní síly. Kromě téhle polemiky byla její práce Sociální reforma nebo Sociální revoluce důležitá, protože se v ní dotkla také otázky strategie a taktiky. Když se zamýšlí právě nad tím, jaký je vztah mezi sociální reformou a sociální revolucí, tak říká, zákonná reforma a revoluce nejsou jenom dvě metody dějného pokroku, které si můžete libovolně vybírat v bufetu dějin jako horké nebo studené párky. Jsou to dvě různé pohnutky ve vývoji třídní společnosti, jež se navzájem podmiňují a doplňují, ale i vylučují jako severní a jižní pól, jako měšťáctvo a proletariát. To, které zákonné zřízení je jenom výsledkem předchozí revoluce. Zákonná reformní práce působí v rámci společenské formy, která přišla na svět díky předchozímu společenskému převratu. Je pochybné a v základě naprosto nehistorické představovat si, že zákonnou reformní prací je jen hezky rozvláčná sociální revoluce a naopak, že revoluci můžeme vnímat jenom jako velmi intenzivní reformu. Sociální převrat a zákonná reforma jsou dva různé způsoby, lišící se ne trváním, ale podstatou. Vždyť celé tajemství dějinných převratů je právě v tom, že se změny pouze kvantitativní převracují v novou kvalitu. Konkrétně řečeno, že jedno dějinné období, jeden společenský řád překonává druhý. To znamená, že když si vyberete sociální reformu, tak to nedojdete k tomu stejnému cílu, a jak říká Rosa Luxemburgová, jenom jinou pohodlnější cestou. Ale dojdete k cíli k úplně jinému. Rosa Luxemburgová samozřejmě dodává, že není možné ve skutečné solidní práci odmítat společenskou reformu jako nástroj bezprostředního zlepšování toho stavu. Ale sociální revoluci je třeba mít stále jako ten strategický cíl před sebou. V roce 1904 je Rosa Luxemburgová zatčena a uvězněna za urážku císaře. A v tom vězení si odsedí ale jenom jeden rok. A už v roce 1905, těsně tedy potom, co je propuštěna, tak se ilegálně dostává do Polska, kde se zúčastňuje a pozoruje první vzepětí masových stávek, které v té době začínají. A s velkým napětím a s velkou vášní pozoruje i první ruskou revoluci a masové stávky roku 1905. Rosa Luxemburgová, kromě toho, že tyhle věci nějak analyzuje ve svých dílech, tak se těch věcí také aktivně účastní a protože má velkou výhodu v tom, že polsky umí, tak se zúčastňuje protestů, mluví s řadovýma dělníkama a nakonec si to vynese opět nutnost utéct před carskou policií zpátky do Německa. Ze všech těch zkušeností, které načerpala během masových bojů právě v roce 1905, pak píše svoje jedno z nejslavnějších děl a to je masová stávka strana odbory.
a v té masové stávce říká, v dřívějších buržoazních revolucích, kde jednak politické školení a vedení revoluční masy se obstarávaly buržoazní strany a kde jednak šlo o pouhé svržení staré vlády, byla krátká bitva na barikádách vhodnou formou revolučního boje. Dnes, kdy se musí dělnická třída sama v průběhu revolučního boje vzdělávat, sama schromažďovat a sama vést, a kdy revoluce je z její strany zaměřena proti staré státní moci i proti kapitalistickému vykořisťování, jeví se masová stávka jako přirozený prostředek získávání, revolucionování a organizování nejširších proletářských vrstev přímo v akci právě tak, jako zároveň prostředkem, jak podmiňovat a svrhnout starou státní moc, postavit hráze proti kapitalistickému vykořisťování. Rosa Luxemburgová v masové stávce viděla vyústění určité debaty a politických sporů o to, jestli je třeba vést jenom politické nebo jenom ekonomické boje. Právě v masové stávce se tyhle ty dva aspekty, to znamená, jestli bojovat za lepší práva nebo jenom za zvýšení mest, spojují a fungují dialekticky jako doplněk jeden druhého. Každý nový rozběh a nové vítězství politického boje se mění v mocný impuls pro hospodářský boj a ten zpětně zase veškerý hospodářský boj se mění v impuls politický. To znamená právě rozsah těch stávek, které často začínaly právě jako ekonomické boje za zvýšení mest, za slušnější pracovní podmínky, se přeměňují v politické požadavky, v solidaritu s třeba mlácenými studenty a tak dále. Zkrátka tenhle ten masový boj je spojka mezi těmi jednotlivými aspekty a jeho rozsah, protože jde o masovou stávku, která se odehrává v celonárodním měřítku, pak je takovým předehrou nebo první fází revoluce. To je konec konců, říká Luxemburgová, hlavní lekce ruské revoluce 1905, která vlastně dala vzniknout nástroj masové stávky a byla vlastně impulzem pro vznik, nebo během revoluce 19. vznikly Sověty jako orgán dělnické moci. Ačkoliv byla ruská revoluce v roce 1905 poražená, Rosa Luxemburgová a Rosa Luxemburgová asi následkem svojí publikační činnosti a toho, že se nakonec orgány dovědí, že ilegálně cestovala na území, kde probíhala revoluce, odsedí několik měsíců a údajně nebo v tom udání a rozsudku je uvedeno, že vyzývala k násilí, tak je její dílo, ta masová stávka, ji vlastně katapultuje mezi špičku tehdejších marxistických revolucionářů. Ona dále působí ve všech možných orgánech, píše desítky článků, hovoří s dělníky, organizuje je a snaží se vtáhnout stále víc a víc lidí do socialistického hnutí. V roce 1907 na sjezdu socialistické internacionály ve Stuttgartu ostře kritizuje militarismus a válku a začíná a kritizuje ty náběhy, jaké tendence k tomu obhajovat různé zahraniční výboje jako způsob vyvážení civilizace do necivilizovaných zemí. Také se stále více ohrazuje proti čím dál víc pociťovanému posunu SPD víc do středu, kterou nevidí nejenom u Bernsteina jako už do klasického představitele, stále víc jako u Karla Kautského. V roce 1910 vlastně dochází k prvnímu velikému zásadnímu rozkolu Rozu Luxemburgové s Karlem Kautským v otázce toho, jak tedy se pracující dostanou k moci. A od tohohle bodu má v podstatě SPD tři takové hlavní proudy. To znamená reformisty, kteří přijímají model toho přizpůsobování a gradualistického vývoje, Bernstein, marxistické centrum, které lavíruje někde mezi tím. A mimochodem Rosa Luxemburgová má pro Karla Kautského takovou ošklivou přezdívku, říká mu vůdce bažiny, no prostě takového toho nejednoznačného váhavého středu. No a pak samozřejmě revoluční křídlo, které je symbolizováno jak Rosou Luxemburgovou, tak třeba Klárou Zetkinovou nebo
nebo Karlem Liebknechtem. Její práce, kromě té aktuální politické agitace a propagace, se ale obrací i k hlubokým teoretickým otázkám a Rosa Luxemburgová začíná pracovat na svém vlastně největším díle, co se týče vědeckého dopadu, a to je akumulace kapitálu. Akumulace kapitálu vychází v roce 1913 a je to navázání na samozřejmě Marxův kapitál, ve kterém se Rosa Luxemburgová zabývá zejména rozvojem monopolů a finančního kapitálu a jejich spojení s válkou. To znamená, nacházíme zde první hlubší úvahy o imperialismu, jako o nějakém, ne o jenom válečné mašinerii, ale o produktu kapitalistického systému, o způsobu hospodářského rozvoje kapitalistického systému. Rosa Luxemburgová říká, militarismus plní v dějinách kapitálu přesně určenou funkci. Provází akumulaci kapitálu ve všech jeho historických fázích. V období takzvaný původní akumulace, to znamená v začátcích evropského kapitálu, má rozhodující úlohu při dobývání nového světa a indických oblastí s kořením, potom při dobývání moderních kolonií, a je to rozbíjí sociální svazek primitivních společností a vnucuje jim jejich výrobní způsob. Ukazuje, že militarismus, imperialismus, chcete-li, je fáze, která je nutná, která je přesně spjata s rozvojem evropského a později tedy světového kapitalismu. Není se co divit, že pokud zastáváte politiku přizpůsobování, tak se dostanete do rozporu s tím, že vám najednou vzniká válka jako nástroj, jak exportovat svůj výrobní model. A proto je boj Rosy Luxemburgové proti militarismu opět namířen i proti Bernsteinovu a tomu pravicovému křídlu SPD. Neboť pro ně se sice zmírňuje konflikt v Německu, v Evropě, ale ten konflikt je vyvážen ven, což je pro Rosy Luxemburgovou nepřijatelný. Nicméně historie nebyla k Rose Luxemburgové příliš lichotivá a s příchodem první světové války je Rose Luxemburgová postavena před fakt, že celá socialistická internacionála i přes svoje deklarace vzájemného bratrství mezi národy selže na plné čáře a všechny strany tehdejšího mezinárodního dělnického hnutí podpoří svoje národní vlády a hlasují pro tu či onu formu podpory války a zabíjení jedních dělníků druhými. Rosa Luxemburgová je 20. března 1914 zatčena za protiválečnou propagandu a je vězněna. A jeden z jejich projevů před soudem je takovou velkou manifestací boje proti militarismu. A Rosa Luxemburgová v něm říká, pokud nás očekávají, že budeme vraždit naše francouzské či jiné bratry, tak jim řekneme ne, a za žádných okolností ne. Z toho projevu před tou soudní komorou pak vznikl dlouhý článek Militarismus, válka a dělnická třída, ve kterém Rosa Luxemburgová nejenom, že se hájí, ale vlastně útočí na celý systém. A říká, jestliže naopak velká většina pracujících dojde k přesvědčení, a probouzet v nich toto přesvědčení, toto vědomí je právě úkol, který jsme si vytkli my, sociální demokraté. Jestliže pravím, většina lidu dojde k přesvědčení, že války jsou barbarský, hluboce nemravný, reakční a lidu nepřátelský zjev, pak se stanou války nemožné, i když třeba na začátku ještě bude voják poslouchat rozkazů vrchnosti. Podle pojetí pana státního návladního je armáda stranou, která vede válku, podle našeho pojetí je jí všechen lid. Ten musí rozhodovat, zda dojde k válce či ne. Rozhodnutí o bytí či nebytí dnešního militarismu neleží mase pracujících mužů a žen, starých i mladých,
A ne malé náleží mase pracujících, a ne malé částce národa, která nosí takzvaný císařský kabát. Máme tolik rozmanitých prostředků působení výchovu mládeže a provádíme ji horlivě a s trvalým úspěchem přes všechny těžkosti, které se na nás kladou. Pohlédněte konečně na Itálii. Jak tam třídně uvědomělí dělníci odpověděli na válečné dobrodružství v Tripolsku? Demonstrační masovou stávkou, která byla velmi skvěle provedena. A jak na to reagovala německá sociální demokracie? 12. listopadu přijali berlínští dělníci na 12 schůzích rezoluci, v níž děkovali italským soudruhům za masovou stávku. Rosa Luxemburgová samozřejmě si za to nemůže, si za to nezasloužila nic jiného než prodloužený pobyt ve vězení. A z těch lidí, kteří zůstali na svobodě, se proti válce vytvořila vlastně skupina revoluční levice nebo radikální levice, takzvaná Zimmerwaldská levice, která organizovala ty zbytky revolucionářů, kteří v socialistických stranách ještě reprezentovali protiválečný postoj. Tahle skupina, jejich zakládající sjezd měla asi 30 delegátů, 30 lidí se sešlo jako zbytky kdysi masového milionového hnutí a tak bude potom tvořit základy třetí internacionály, která vznikne po říjnové revoluci. Když se tedy budeme zabývat říjnovou revolucí, tak není tajemstvím, že Rosa Luxemburgová byla v čele polemice s představiteli ruských revolucionářů. Když ruská revoluce vypukla, tak ji Rosa Luxemburgová přivítala s nadšením. Na druhou stranu nikdy ve svém životě nebyla nekritická a vždycky si myslela, že správná kritika ve správnou dobu může mezinárodnímu hnutí jenom pomoci. Jasně předpověděla, že pokud zůstane ruská revoluce izolovaná, poškodí jí řada deformací. Velmi brzo konečně došlo na její slova. Její nejslavnější spis, který se konec konců jmenuje Ruská revoluce, se zabývá několika takovými kritickými výhradami, které měla proti tomu, jak je ruská revoluce vedena. Tak Luxemburgová píše. Kolik odvahy, revoluční prozíravosti a konzistence mohla strana v dějinném okamžiku nabídnout? Tolik dávali Lenin a Trocký a jejich soudruzi. Veškerá revoluční čest a schopnosti, které západní sociální demokracie postrádala, představovali bolševici. Jejich říjnové povstání nebylo jen spásou ruské revoluce. Bylo také spásou cti mezinárodního socialismu. To je ta velké nadšení a velká podpora ruské revoluce. Nicméně, Rosa Luxemburgová dále říká, a domnívám se, že jsou tu určitá nebezpečí. Ta nebezpečí se koncentrují právě v čtyřech otázkách. Těma otázkama je otázka přerozdělení půdy, národnostní otázka, otázka ústavodárného shromáždění a demokratická práva dělníků. Rosa Luxemburgová zastávala stanovisko, že rozdělit půdu dělníkům je špatný krok. Domnívala se, že socialistické hospodářství mělo být organizováno na půdorysu kolektivních družstev, která budou demokraticky kolektivně spravována, a že individuální vlastnictví půdy vede jenom k reprodukci maloburžoázních vzorců chování, to znamená moje malé políčko, na kterém si já hospodařím a o které já se starám místo společného kolektivního spravování hospodářství. Naproti tomu ruští revolucionáři odpovídali, že teoreticky, abstraktně má samozřejmě Rosa Luxemburgová pravdu, ale konkrétně politicky bylo potřeba pro ruskou revoluci získat na svou stranu rolníky a jejich prvotním zájmem, než pochopí, jaké výhody má kolektivní hospodářství, je mít možnost se uživit, to znamená mít možnost hospodařit na svém vlastním poli. Tím druhým, tou druhou výtkou byla otázka práva na sebeurčení. Rosa Luxemburgová kritizuje tenhle ústupek nacionalismu a říká, jako
socialističtí revolucionáři bychom se s žádnými národy vůbec neměli zabývat. My jsme internacionalistické hnutí a zdůrazňovat národnostní otázku je opět úkrok zpátky. Na druhou stranu, císařské Německo, jakkoliv to byl odporný režim, nemělo na svém území národnostní menšiny, které by utlačovalo. Carské Rusko, což byl stejně odporný režim, tak mělo na svém území národnosti, které objektivně utlačovalo. Právo národu na sebeurčení dalo všem těmto národům možnost zařídit se podle sebe. Část z nich se přidala k sovětským republikám, část se organizovala samostatně, část Finska třeba. A Rosa Luxemburgová vlastně v téhle polemice opět teoreticky nebo abstraktně správně argumentuje, nicméně politicky jí Lenin odpovídá, že nebylo možné násilně nechat tyto národy v područí, a až ten politický vývoj a to, že sami se uvědomí, jestli chtějí být součástí Federace sovětských republik nebo ne, je třeba přivede k socialismu. Třetí otázka. Otázka na ústavodárného shromáždění. Jak jistě víte, tak ruská revoluce smetla ústavodárné shromáždění 6. ledna 1918. Poté, co se to ústavodárné shromáždění poprvé sešlo a odmítlo přijmout dekret o půdě a dekret o míru. Rosa Luxemburgová v té době navrhuje, že vlastně mnohem demokratičnějším a solidnějším řešením by bylo kombinovat fungování Sovětu, rad pracujících a právě tohohle ústavodárného shromáždění. Ale tím se vlastně by se nevyřešila ta otázka, která byla tou nejpalčivější té doby, to znamená otázka té dvojí moci, rozporu mezi starými formami, to znamená parlamentarismem, a těmi novými, to znamená fungováním dělnických rad. A jak připomínají Miloš Hájek a Hanna Mejdrová ve své knize Vznik třetí internacionály, změnila Rosa Luxemburgová potom tu svoji kritiku v průběhu samotné německé revoluce, kdy se de facto posunula na stranu, na pozice, které zastávali bolševici při rozehnání ústavodárného shromáždění. V průběhu německé revoluce totiž sama napsala článek, ve kterém kritizovala postoj nezávislé sociální demokracie, a který se jmenuje Dělnické rady a národní shromáždění. A v něm říká, kdo se dnes uchyluje k národnímu shromáždění, to znamená k parlamentu, tak kdo se dnes uchyluje k národnímu shromáždění, zatlačuje vědomě či nevědomě revoluci zpět k historickému stádiu buržoazních revolucí. Nejde dnes o to, zda demokracie či diktatura. Otázka, kterou dějiny dali na pořad dnes, zní buržoazní demokracie nebo proletářská demokracie. No a posledním tím nejzásadnějším a vlastně asi nejpalčivějším bodem i z hlediska toho, co se poté v Rusku odehrálo, je otázka demokracie. A celá tragická historie té ruské revoluce nakonec dokládá, že tohle v tomto měla Rosa Luxemburgová pravděpodobně pravdu. Ta její kritika se soustředí na tyhle body. Socialistická demokracie, říká, není něco, co začne v zemi zaslíbené poté, co jsou položeny základy socialistické ekonomiky. Nepřijde jako vánoční dárek těm, kteří se ho zasloužili za poslušnost, kterou prokazují hrdce socialistických diktátorů. Socialistická demokracie začíná společně se zničením třídní vlády a budováním socialismu. Začíná v ten samý okamžik dobytí moci socialistickou stranou. Je to samé, co diktatura proletariátu. Ano, diktatura. Ale diktatura skládající se ze způsobu uplatňování demokracie, nikoliv její eliminace, z energetického rozhodného útoku, na němž nemůže být socialská proměna, bez něhož nemůže být socialská proměna dokonána. Ale tato diktatura musí být dílem třídy, nikoliv vedoucí menšiny ve jménu této třídy. Stejně tak nejnovější studie na archivních materiálech, jako jsou například práce Simona Pariniho The Russian Revolution in Retreat, 1920 až 1924, ukazují, jak nová sovětská elita stále více vyměňovala různé hospodářské výdobytky a benefity za lojalitu.
Jenže Rosa Luxemburgová si zároveň byla taky dobře vědoma toho, za jakých okolností ta ruská revoluce vzniká a v jakých podmínkách se rozvíjí. A říká, vše, co se dnes v Rusku děje, je pochopitelné a představuje nevyhnutelný řetězec příčin a důsledků. A okupace Ruska německým jejich začátkem a koncem je selhání německého proletariátu a okupace Ruska německým imperialismem. Žádali bychom od Lenina a jeho soudruhu něco nadlidského, kdybychom čekali, že za těchto podmínek vykouzlí nejdokonalější demokracii, nejpříkladnější diktaturu proletariátu a rozkvětající socialistickou ekonomiku. Svým odhodláním, revolučním postojem, svou příkladnou silou činů a svou nezlomnou lojalitou vůči mezinárodnímu socialismu přispěli tolik, kolik se za takových ďábelsky krutých podmínek přispět dalo. To, co už Rosa Luxemburgová nemohla dohlédnout, byla samozřejmě degenerace ruské revoluce a nástup té stalinské kontrarevoluce, která přišla a která vlastně zadupala ten emancipační náboj, který byl. V samotném Německu je Rosa Luxemburgová ke konci válečného období, vlastně až do konce válečného období vězněna a ten přístup k informacím, co se děje, jaká je situace na frontě, jaká je situace mezi dělníky, jsou velmi omezené. Nicméně, s koncem nebo s hroucením se císařského Německa v druhé světové válce, tak nastává velký zlom a události nabírají nové tempo. 28. října se 1918 německá admiralita chce provést nějaký poslední zoufalý pokus o průlom a naplánuje útok, který potenciálně by mohl stát život až 80 tisíc námořníků. A námořní flotila se vzbouří a v Kielu, kde kotví, dojde k velikému povstání. Téměř okamžitě jsou ustanoveny vojenské rady námořníků a začíná se mluvit o svržení císaře a nové republice. Následný pokus o represe proti zbouřeným posádkám vyvolal vlnu solidarity a spojené síly námořníků a dělníků obsazují a vedou k tomu, že 4. listopadu rezignovala správa přístavního města Kiel a byla nahrazena dělnickou vojenskou radou. Ještě téhož dne dorazil do Kielu sociální demokrat Gustav Noske, který měl obnovit pořádek. Byl přivítán značením. I to svědčilo o dosud velmi nízké politické úrovni a uvědomění mas. Sociální demokratická strana totiž už od toho svého hlasování pro válečné úvěry nebyla v žádném případě v pozici, že by chtěla odstranit starý režim. Dokonce, když se potom Friedrich Ebert stává prvním premiérem německým, tak volá do generálního štábu, volá císaři a říká, že rozhodně nebudou provádět žádnou revoluci, ať se o nic nebojí, ať se ničeho nebojí. A sám se potom mezi kruhem svých věrných vyjádří, že revoluci nenávidí jako smrtelný hřích. V Berlíně se ustavuje síť dělnických rad a vypadá to, že se schyluje k revoluční situaci. Revoluce se potom šíří do dalších měst a dospěje až do Bratislavy, která teda tenkrát byla ještě součástí Německé říše, kde si masy vynutili dokonce propuštění politických vězňů a kde mimo jiné sedí také Rosa Luxemburgová. 9. listopadu se Rosa Luxemburgová dostává na svobodu, 10. listopadu přijíždí do Berlína, kde ji uvítají staří přátelé, a ona sama si dopřeje asi jen 2 hodiny odpočinku po dlouhé cestě a hned se vydává do revolučního boje. Začíná organizovat, začínají vydávat noviny Rote Fahne, Rudý prapor, který se stane takovým hlavním orgánem německé revoluce. Tak nachází v Berlíně revoluci už v prvních krocích, ale je si velmi dobře vědoma té obrovského rozdílu mezi ruskou a německou situací. V Německu neexistuje žádné revoluční rolnictvo. To Německé se domnívalo, že z války něco získá. Navíc oproti Rusku zde byla mnohonásobně silnější buržoázie a velké iluze o parlamentní demokracii, která předtím desítky let sloužila sociální demokracii jako nástroj, jak posilovat své pozice. Na druhé straně na barikádách bylo poměrně jasno. Kapitalisté a jejich měšťáčtí a feudální spojenci velmi dobře věděli, co je v sázce. Byli připraveni udělat všechno, aby zastavili revoluci. V tom
Velkou roli právě se hraje SPD, která se postaví do čela nově vzniklých dělnických rad a celou revoluci brzdí. Na rozdíl od ruské situace, ve které ta část reformních sociálních demokratů byla sesazena ze Sovětů a revolucionáři se stali vůdcema revoluce. Tady sociální demokraté vlastně dlouhou dobu a vlastně až do konce revoluce kontrolují ty jádra, ze kterých by mohl vzniknout impuls pro svržení staré moci. Bohužel dojde taky k předčasnému vyvolání revoluce v Berlíně na prosinci roku 18 a tohle izolované povstání je postupně potlačeno a vejde do dějin jako Spartakovské povstání, neboť Svaz Spartakovců byla organizace, ze které potom vznikla komunistická strana Německa. Následky jsou tragické. Revolucionáři jsou zatýkáni, vražděni a mezi nimi i Róza Luxemburgová. Problémem totiž je, že na rozdíl od ruské revoluce neexistuje v Německu také silná revoluční organizace, která by dokázala koordinovat povstání v různých částech země. To znamená, že během roku 18 a 19 v různých městech probíhají povstání, dokonce vznikají republiky rad, které ale jsou postupně potlačovány, protože centrální moc vždycky převelí dobře ozbrojené jednotky na to místo, kde zrovna k povstání dochází a vlastně nově sformované oddíly revoluce jsou potlačeny. Když se bavíme o odkazu Rozy Luxemburgové, tak kromě tohohle stručného námětu, stručného náčrtu, který jsem tady udělal, si myslím, že je potřeba vypíchnout ještě jednu věc. A to je neuvěřitelná osobní odvaha, kterou Rosa Luxemburgová předvedla. Vzdor tomu, že často byla v menšině, vzdor tomu, že často jí hrozila smrt, tak si stála za svým, za svojí hlubokou analýzou a za svým hlubokým přesvědčením. Byla schopná kritizovat představitele, kteří byli považováni téměř za bohy v tehdejším dělnickém hnutí. A postavila se na sjezdech, kde tito lidé měli většinu, na sjezdech, ve kterých si mohla být téměř 100% jistá, že nebude mít většinu. A přesto Rosa Luxemburgová si stála za svým. Myslím, že tato vnitřní odvaha, tato síla jsou velkou inspirací a jsou vidět i v textech Rosy Luxemburgové, které bych vám doporučil k přečtení. A zároveň bych vám doporučil dvě věci, a to je náš Rebelův průvodce Rosy Luxemburgovou, který brzy vyjde, a na podzim snad, nebo na začátku příštího roku, její komiksový životopis, který vyšel anglicky v nakladatelství Verzo, a my máme tu čest ho vydat v češtině, takže snad brzy bude. A samozřejmě všechna další díla, jako Masová stávka, Strana odbory, Sociální reforma nebo Sociální revoluce, které jsou česky a jsou k dostání buď na internetu, nebo vám je můžeme potom zaslat. Tak já vám moc děkuju za pozornost, že jste to vydrželi tak dlouho, a nyní je tady prostor pro vaše komentáře, otázky. Děkuju. Tak já ještě jednou poděkuju Honzi Majíčkovi a je přesně čas na vaše otázky. Ne, osud těch děl je různý. Vycházeli, nejvíc jich vyšlo za první republiky a pak byly přetištěny. Vyšly jako novinové články v různých periodikách a byly potom přetištěny ve sborníku, který jeden z nich mám tady v peťohu, a který vyšel někdy v 50. letech, myslím, ve dvou svazcích, a ve kterých jsou vlastně obsaženy Masová stávka, Strana odbory a Juniová brožura a nebo Krize sociální demokracie, a pak v druhém díle je výběr z jejich novinových článků a různých dalších statí. A potom paradoxně v roce 71 vyšel v Bratislavě slovensky, vyšla Akumulace kapitálu, takovýhle těch asi 600 stran. Proč to tak vzniklo, vůbec netuším, ale to jsou ty věci. Ruská revoluce není vůbec, respektive prý v nějaké formě je snad v Bondyho pozůstalosti, myslím, nebo někde.
Je nějaký překlad, ale ještě jsem se k němu... Ten není zveřejněný. Ale není zveřejněný, není dostupný, ale prý existuje. A samozřejmě nevyšlo spousta jejich dalších článků a textů. Nakladatelství Verzo anglicky vydává Sebrané spisy. Vydal, myslím, druhý svazek. Myslím, že Čech plánují 12 nebo kolik svazků, takže to bude první vlastně souborné vydání v angličtině. Německy existují Sebrané spisy, ale v češtině je toho míň. Ale existují ty tři takové jako velmi důležité, to znamená masová stávka stran odbory, Juniova brožura masová stavka stran odbory a sociální reforma, sociální revoluce. Já bych se chtěl zeptat, jestli existuje nějaký info o tom roce 1918, o tom vyklízení parlamentního svazu v Německu? Existuje spousta knih o tom, o německé revoluci. Já bych doporučil třeba Sebastiana Hafnera, německá revoluce, 1819, myslím, 1819. Tak ta je česky dostupná, jinak existuje spousta studií jako v cizích jazycích, takže o tom je hodně, jo, spartakovským povstání speciálně. Určitě, jo. Mě zaujalo z těch otázek jejich komentář nebo rozporu k revoluci, já budu mluvit o říjnové revoluci, používáte spíš ten termín rusky, ruská revoluce, který je takový trošku nejasný v českém prostředí. Takže tam je třeba nejzajímavější její pohled na tu národnostní otázku, rozpory s ruskými bolševiky a potom otázka demokracie. Možná ta otázka ústavodárného shromáždění a demokracie, že se dá brát jako jedno téma. U Rusy Luxemburkové vždycky zásadní bylo, jak ona reagovala na aktuální situaci, aktuální vývoj. Čili kdyby tady seděla dneska mezi námi, tak bychom si asi nezeptali, co si myslí o současnosti, třeba o současné české sociální demokracii, o tom, jak se vyvíjí v Evropě národnostní otázka v souvislosti s Evropskou unii, s Brexitem. Jo? A pokud jde o tu otázku demokracie, tak co říká na ten současný boj, který probíhá, nebo hlásí proti Babišovi Zemanovi, ohrožování ústavnosti v téhle zemi. Jak ona by se na to dívala z pohledu socialistické revolucionářky a teda to, co byste se vžít do jejich může, kdo tady se dá se tak řekla. Dobrá, Rosa Luxemburková o Andreji Babišovi, to je docela dobrý téma. Já si myslím, že to je hrozně důležitý bod a je to vlastně tak trošku osud všech jako marxistů je, že jejich, pokud jsou to jako, pokud to nejsou jenom čistě teoretici, ale pokud jsou to opravdu praktici, tak velká část jejich děl se musí číst v kontextu, protože vždycky to je reakce na nějakou aktuální věc, protože marxismus je spojený s intervencí, s nějakým jako vstupem do toho, co se zrovna děje. Je to prostě nástroj, jak měnit aktuální situaci. Není to jenom nějaká teorie, prostě abstraktní, ale je to návod k akci. A právě proto já jsem ukazoval ten rozdíl, ta proměnu té pozice, kterou ona abstraktně zastávala k rozehnání ústavodárného shromáždění a tomu, co potom sama jako dělala, co říkala, když se ta otázka, které čelili bolševici v roce 17 v říjnu, tak to znamená otázka nové moci, jestli Sověty nebo ústavodárné shromáždění. A když se ta samá otázka položila v Německu, když šlo jestli dělnické rady nebo národní shromáždění, tak ona jako říká, ne, samozřejmě, že jako dělnické rady, že vždycky jako ta nová moc proti té staré. To je ten jako aktualizační moment. A taky to vychází, ten rozdíl samozřejmě vychází v pojímání demokracie s jinou politickou zkušeností. Ruští revolucionáři vlastně nezažili demokratické období. Vyjma pár chvil během revoluce 1905 a potom v roce 17, řekněme, ale i v roce 17 byla bolševická strana zakázána, takže oni stále jako střídali nelegální a legální období, ve kterém působili. Tenhle ten specificky ruská zkušenost vlastně vedla k ne
k tomu, že si příliš nezvykli na demokratické fungování. Na rozdíl od toho Roza Luxemburková velkou část své politické kariéry strávila v sice císařském Německu, které jako nebyl žádný skvělý režim, ale rozhodně to nebylo carské Rusko. Jo, pořád jako probíhaly nějaké volby, pořád se tam dalo svobodně organizovat, být s policejním dozorem, ale řekněme, že vás rovnou nezatkli. A, takže to byla taky jako jiná historická politická zkušenost, kterou měla oproti ruským revolucionářům. Kdyby se na to Roza Luxemburková dívala dneska, tak by pravděpodobně došla k tomu, že by napsala nějaký zžíravý článek ve stylu, že Andrej Babiš je prostě jenom výsledek jako měšťácké hniloby, která prostě prorůstá čím dál víc a víc, a že kapitalismus jako upadá do téhle formy, že jako už ani si nehraje na nějakou jako oddělení té demokratické politiky od toho hospodářství, že jako kapitalista, velký kapitalista sám řídí stát, že vlastně jakoby privatizuje jako skrze svoji funkci. A možná by odcitovala Engelse a řekla by konec konců, jak říkal Engels, moderní kapitalistický stát, ať už má jakoukoliv podobu, je konec konců stát kapitalistů pomyslný jeden celkový kapitalista. Možná by se na to podívala nějak takhle, protože pro ní samozřejmě, ona by hodnotila Andrej Babiše z toho, jakou strukturální roli hraje v tom. A on samozřejmě hraje jakoby roli někoho, kdo v zájmu kapitálu formuje nějak politiku, jo, svojí. Pravděpodobně se taky bavila nad tím, jaké rozpory to uvnitř kapitalistické třídy generuje, že ne všichni ho mají za to rádi, zvlášť protože může nahlížet do jejich hospodářství, že jo, což je konkurenční výhoda. A zároveň je na Babišovi taky pěkně vidět, jak nemá rád jiné kapitalisty, nebo respektive hraje tu hru, že jo, jako na Bakalu, že jo, nemá rád Bakalu hodně. Jo, protože samozřejmě to je známá věc, že i uvnitř kapitálu jsou rozpory, že mezi jeho jednotlivými sekcemi jsou rozpory, mezi jednotlivými představiteli jsou rozpory. Takže možná něco takového, ale hypoteticky. Má někdo další otázku? Ještě jedna otázka. Mě hodně zaujalo teda to, co jsi říkal o tom, když se vrátíme zpátky do doby jejího života, vývoj teda jejího názoru na rozjednání ústavního z toho dávného shromáždění, byl tam nějaký konkrétní důvod, nebo v tom průběhu revoluce objevilo se nějaký, došlo k nějaký změně, která by jí přesvědčila, nebo ta změna se odehrála přímo jako v její mysli. Jo, čili jestli ona reagovala na nějaký objektivní vývoj ruské revoluce, anebo sama uznala, že se třeba předtím mýlila, jak to proběhlo? Ta její změna proběhla na základě zkušenosti z německé revoluce. Jo, protože vlastně úplně stejná situace, jako se odehrávala předtím v Rusku, se odehrávala v Německu. Jo, ten spor tam byl stejný a v tu chvíli jako Roza Luxemburková naprosto neomylně sáhla po stejné volbě, jako sáhli ruští bolševici. Ale já to tam nerozumím. Ona přece v okamžiku vypuknutí revoluce nebyla pro to, aby k ní došlo. To samozřejmě bylo složitější, ano. Ona prostě nebyla nadšená z toho, že se vyzvalo k ozbrojenému povstání v situaci, kdy k tomu nebylo všechno připravené, ale to udělal Liebknecht jako předem, aniž by to s někým konzultoval, ale v momentě, kdy se už ta výzva rozšířila, to povstání začalo, tak ona se postavila do jeho čela, protože prostě se snažila udělat všechno pro to, aby když už se to spustilo takhle hloupě, tak aby to uspělo. Jo? Protože prostě zatáhnout za ruční brzdu v momentě, kdy máte ozbrojené povstání v ulicích, nejde. Už ho musíte prostě jenom zkusit dobojovat. A bohužel v tom roce 1919 to dopadlo velmi, velmi tragicky. A pak bylo ještě několik teda příležitostí, ale teda zase speciální debata o německé revoluci, o tom, proč německá revoluce ztroskotala. Ale
Čem vidíš přínos četby jako studia za rezolucem Brukový pro současný úsilí o emancipaci nebo pro progresivní politiku? Je tam několik věcí. Za prvé je to skvělá četba. Jako literárně skvělá četba. On má pro ně úžasný literární styl, jako velmi bohatý jazyk a je občas velmi zžíravý jazyk. To znamená, že literárně je to samozřejmě tak, hodně cenný. Tak to je taková individuální. Jo? To není moc politická záležitost, ale hezky se to čte. Za druhé je to vědomí si určitý tradice intelektuální poctivosti a důslednosti v tom, jak uvažovat o tom, že svět může vypadat jinak. Prostě je to ta tradice, kterou my tady hájíme a která není moc silná. Jo, prostě díky minulému režimu prostě veškerá radikální kritika je vlastně vymazána nebo spojená s terorem, gulagama, prostě diktaturou jedné strany a tak dále. A Róza Luxemburgová reprezentuje ten směr, který je revoluční, je radikální a zároveň jako dbá na demokracii a na svobodu. Jo? Není náhodou, že prostě stalinisti pak o ní mluvili jako o trockistce. To je historicky úplný nesmysl. A sice se s Trockým znali a tak, ale jakoby je to nesmysl. No a důležité je také její postoj proti válce, rozhodně a argumenty, že válka není nějaká náhoda, nějaký omyl, ale že to je důsledek kapitalismu a jeho rozvoje. A její politické lekce, politické zkušenosti, právě sociální reforma nebo sociální revoluce, kde ukazuje vlastně spojení těch věcí, že proto, aby ta progresivní politika, když to tak nazval, měla sílu, tak nemůže na jedné straně jenom mluvit o revoluci abstraktně, že jednou prostě bude ta aurora vystřelí, že jo, a bude zase jako ten známý scénář. A nemůže mluvit jenom o těchto abstraktních cílech, ale musí mluvit o nějakých konkrétních zlepšeních, jo, mluvit jako o konkrétních problémech tady a teď. A zároveň nesmí ale jenom ulpívat na řešení konkrétních problémů tady a teď a mít tu vizi. Jo, tohle je, myslím, hodně důležitá lekce, to spojení těch dvou bodů. A protože klasický reformismus je přesně o tom, že se opravují nějaké partikulární problémy toho systému a není zatím ta celková vize společnosti. A zároveň některé jako ultraradikální, ultralevé skupiny se nemluví o ničem jiném, než o jako já nevím, vyvlastníme kapitalistům atomové zbraně a bude dobře, jo? Jako, hezké heslo, ale jaksi hodně abstraktní, jako. Jo? Takže to si myslím, že jsou ty hlavní přínosy. A ten potom třetí z toho je odvozený, že prostě je to inspirující osobnost a někdo, kdo vás jako nadchne tím, co dokázala, co dělala a proč má cenu taky něco dělat tady a teď. Že to není, nebo pro Rózu Luxemburgovou to není třetí cesta. To je prostě jakoby organický a přirozený spojení. Jo? Prostě, když si vezmete tu SPD tehdejší doby, tak pro ní to byl prostě nástroj jako sociální revoluce. Jo? Ale samozřejmě, že se bojuje za 8-hodinovou pracovní dobu, za zvyšování mest, jo? Za důstojné podmínky. To jsou všechno každodenní boje. Jo, ta strana byla fakt masová, to znamená, ona čelila těm otázkám. Jo? My si můžeme dovolit mít trošku jako abstraktnější retoriku, protože my nečelíme každodenním problémům. Že jo? Nechodí za náma lidi a neříkají, hele, mě chtějí vyhodit z bytu, jako, co s tím budete dělat. Tak to, je tam, jo, to jsou ty otázky, které je potřeba řešit v momentě, kdy jste organizace takhle veliká a máte tu sílu. A na základě ale vítězství těch malých, že jo, získáváte tu důvěru těch lidí, můžete pokračovat dál. Jo? A ten, ale
to dál musí být ta vize, že jo? Že to není jenom o tom, že zajistíme všem dostupné bydlení. Jasně, zajistíme, jo, třeba, ale jako nestačí, potřebujeme, aby ty lidi spravovali sami ty věci. Jo, to znamená, opravdu to jako není, to je vlastně organický spojení těch dvou věcí, jako sociální reformy a sociální revoluce. Jo? Ale jako všechny základní věci a tak by měly být pod kontrolou prostě těch lidí, kteří je potřebují a využívají, no. To je prostě jakoby náš princip je jako princip samosprávy, to znamená, že ty lidi si mají o těch věcech rozhodovat sami a mají je kontrolovat a v koordinaci s ostatníma. To znamená i konec konců, když se teda vrátím k rozhodu Luxemburku, to model byl jakoby její, že? To je taky jako její model. Jako radová demokracie, to znamená dělnické, studentské, sousedské rady, které prostě ve svých lokalitách se scházejí a diskutují a rozhodují o tom, co a jak se dělá. Jo, stejně to otázka vody by byla tím pádem také vyřešena, že jo. Mi nepřipadalo v úvahu, aby Veolia si jako tady vlastnila městské kanalizace a vody. Fakt ne. No jistě, že ne, jistě. Jistě, že ne, no. A to by se týkalo všech společností, protože jako soukromé společnosti by jaksi přestaly existovat vzhledem k tomu, že by byly pod správou těch lidí, kteří v nich pracují. Jo, s tou vodou jako na chudě, naštěstí ODS nevyhrála, chtěla to prodat francouzský firmy a vyhrála sociální demokracie, nech si tu vodu nechala pro sebe. To mám docela štěstí. A víš, že po město prodali. Ještě nějaká otázka k Róze Luxemburkové? Ještě další. Jak to teda je to tady vlastně rolí státu? Protože bavíme se o nějakém právu na produktové případě, tak to právo musí někdo garantovat, že jo? A v případě potřeby prostě o vymoci to, což v našem případě je zpravidla stát. A teda je tohle. No, já by to viděl velmi jednoduše, jako dělnický stát. Jako to klasický, že, ta definice, to znamená dělnický stát, to je soustava rad pracujících, ať už v jednotlivých podnicích, nebo jako rady, které jsou podle čtvrtí, nebo podle škol, na různých prostě místech, kde se lidé schází, kde fungují, kde pracují, nebo kde prostě vykonávají nějakou činnost. To jsou ty jednotlivé orgány, které potom vytvoří jako federaci, která stvoří stát, kterému se v klasickém marxismu říká dělnický stát. A ten je garantem. Ten má svoji ozbrojenou moc, jo? Má svoje říkají se tomu dělnické milice, nebo to můžete říkat, jak chcete, no prostě ozbrojené lidi, kteří jsou voleni a do těch funkcí, kteří vykonávají tu obranu a ochranu, kterou by potřeba. To je taková klasická představa. Ale jo, tak máš ty rady jsou na různých úrovních, jak jsou třeba
i na úrovni jako čtvrtí, jo, nebo tak. A tak, jo, v takové radě nemusí jako chodit každý, že jo, to není povinnost, tam může, jako je princip nějaký delegace taky, která se může, že jo, a teď na, podle toho, na jaké jsi úrovni, tak podle toho, že ten princip toho delegování je, že jo, tak ty lokální se scházejí, když se scházíte ve čtvrti, tak tam se můžete sejít vlastně všichni, ale máte nějaké delegáty, které posíláte jinam. A takže ty úrovně jsou různý a v různých revolucích byly různě definované. Někteří byli jako studentský, někteří byli třeba spotřební podle nějakého specifického klíče. Někteří byli právě na úrovni ulic nebo čtvrtí. Jindy to byly přímo podle podniků. Třeba sovětské Rusko mělo podnikový, že jo? Byly jako Putilovovy závody a tak. Takže jakoby ta struktura je hodně různá a nedá se říct, že jako existuje jeden model. Jo? Existuje taková jako takový vějíř těch modelů, které jsou si podobné s svojí strukturou, to znamená, že jde vždycky o rady těch lidí, kteří někde pracují, někde působí, jo, a to, ale jak se přesně jmenují a jaká jejich vzájemná vazba, se revoluce od revoluce lišilo. A bude se to lišit vždycky, protože pokaždý je to proces, který vzniká zdola, který nějak jako opakuje nějaký vzorec, který jsem tady načrtl, ale vždycky ten konkrétní obsah je různý. Ještě další otázka. Jo, ty hranice se vlastně vytyčuje vzájemnou interakcí a nemusíte si to představovat nějak jako zběsile, jako něco nepředstavitelného, to jsou věci, které vlastně vyplývají z praktického života, že máte, i dneska máte třeba, že jo, hranice jednotlivých čtvrtí v Praze, a takže do velké míry takové technické věci se převezmou, které existují, že jo, můžete se pak jako dohodnout třeba vzájemné rady se dohodnou, že si nějak posunou hranice nebo tak, ale vzájemnou interakcí prostě dohodou, co je potřeba kde řešit, jo, jako tady o tyhle chodníky se do tohohle keře staráme my a tamhle už je to vaše, jo, jakoby prostě to bude stanovený tak. No a osobní prostor funguje samozřejmě jako... No to podle vlastně, my jsme řekli klasicky podle platné legislativy, podle toho, jaké jsou zákony, jaké jsou normy, že jo? Nejsou jenom zákony, jsou i normy, že jo? Co považujeme za správný a co ne, tak podle toho samozřejmě. A to se utváří v nějaký celospolečenský interakci, to se nestanovuje samo vždycky, že jo? Protože jednotlivec není izolovaná jednotka, je vždycky v rámci vztahu s nějakýma dalšíma. A samozřejmě, když třeba se někdo nebude chtít účastnit politického života jako v Radové republice, tak se nebude účastnit, no tak prostě nebude chodit na rady, nebude volit, může si jezdit rybařit třeba. Já bych se chtěla zeptat Honzy, vlastně, nebo ta otázka bude směřovat na Rózu jako následovnici Marxe. Jestli měla sama vytyčený nějaký filozofický rámec, který by následoval třeba na filozoficko-ekonomický rukopisy Marxovi, který já chápu jako filozofický základ Marxova myšlení, a jestli reflektovala třeba nějak odcizení člověka a jestli vlastně to její úsilí, ta její proaktivita byla směřovaná i tím směrem po osvobození člověka. Jestli vlastně má nějakou tu rovinu filozofické antropologie nebo jestli je opravdu jenom aktivist, nebo především aktivistka. Jestli tam ta rovina je nějakým způsobem přítomná jako u toho Marxe. No, Rosa Luxemburgová ekonomicko-filozofické rukopisy neznala, protože oni nebyly zveřejněny. Jasně, dobře. Takže až někdy ve 30. letech, ne? 28, v roce 28 už byly. Ale jestli třeba takže... to přemýšlení
No měla, rozhodně měla podobné přemýšlení v otázce, v takové klasické otázce jako hospodářské zákonitosti socialismu. Prostě je to, socialismus je nejenom důsledek revolučního hnutí proletariátu a dělníků, kteří se, jako pracujících, kteří se chopí moci a jako vemou život do svých rukou. Ale je to, jako je to rozřešením jako toho sporu nebo toho těch konfliktů, které jsou v jádru kapitalismu, které se neustále opakují, prohlubují, které jako vytváří systém, který je nestabilní, že dneska v ekologickou krizi, že jo, způsobuje prostě neuvěřitelným plýtováním, jo, jakoby zároveň obrovským vykořisťováním zemí třetího světa, jo, jako brutálním. Takže to prostě pro ní byl jako logický, jako vlastně jako ona v některých těch formulacích hodně je taková přísná, jo, že to má železnou logiku, jako že to prostě je jediným jako pozitivním rozřešením. A pak je to barbarství, jo. Socialismus nebo barbarství je ten známý citát. A já bych asi neřekl, že to byla jenom aktivistka, jako ona fakt, ta akumulace kapitálu je velké dílo, jako srovnatelné s tím kapitálem Marxovým. Obsáhlý. A i v těch esejích a statích vlastně nacházíme hodně z teorie a vlastně z pochopení toho, jak kapitalismus funguje a jak můžeme změnit svět. Že to byla asi moje poslední otázka, jestli ještě někdo si to nerozmyslel mezi tím. Tak ukončuji tuto debatu a můžete následně debatovat i dál tady mezi sebou a s náma samozřejmě taky. Děkuji za pozornost a ještě jednou moc děkuji Honzovi.